Bylo nebylo jednoho krásného dne, přesně 24.4.1986, se stalo něco, o čem si lidé budou vyprávět ještě celá staletí. Ano, máte pravdu. Byl to datum, kdy vybouchl Černobyl. Co? Špatná stránka. Tak tady znovu. Bylo nebylo jednoho ještě krásnějšího dne. Narodil se někdo mimořádný. Není už správně. Ano, narodil jsem se já. Byl to hezký sobotní večer, přibližně 1990 a půl roku po narození jednoho šikovného truhláře. Se spolužáky na základní škole jsem příliš nevycházel, takže jsem většinu času trávil u počítače a hrál hry. I would love to. We're being attacked. I would love to. Ahoy! Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride. Občasně jsem se i zasportoval, hrál jsem fotbal, či se účastnil různých soutěží ve všem možném. Takto převážně u počítači jsem přečkal dobu základní školy a motivován slovy mé češtinářky, cituji: Vojto, pokud se dostanete na střední školu, tady máte mé číslo a i hned mi zavolejte. Alespoň budu vědět, že zázraky se opravdu dějí. Jsem sepsal druhé nejlepší přijímačky v tehdejším ročníku a s přehledem nastoupil na střední odbornou školu v Blatné. Co jsem si ze základky odnesl? Nějak bylo, nějak bude. Teď to nemá cenu řešit. Neboť, co můžeš udělat dnes, odlož na pozítří. Dnes a zítra máš volno. Ve společnosti kamarádů na intru jsem si nyní, už mimo dosah rodičů, mohl věnovat jen tomu, co mě bavilo. This is el gringo loco! Ne, že by na to byl pyšnej, ale stejně se za to taky nestydím. Vzhledem k některým číslům, které jsem oficiálně viděl, a dalším, které jen odhaduji, tak během těch 4 let, co jsem byl na střední, což je 1461 dnů, jsem mohl mít playtime u her odhadem mezi 350 a 400 dny. Co si o mě mysleli učitelé? To je ten, co buď cvačí, anebo spí. Průběh studia. Několikrát mi hrozilo, že bych je propadl. Ale vždy se vše dalo nějak zařídit. Či domluvit. Zúčastnit se nějaký soutěže, kterou učitel preferoval, a tu vyhrát. Nebo alespoň být v topce. A nebo to zařídit tak, aby to vypadalo jako, že je vše OK, jež ho tak úplně nebylo. A vždy se šlo dál. Co jsem si ze střední odnesl? I hovno má své mouchy. A není důležité, zda vyhraješ nebo prohraješ. Ale když už to náhodou nevyjde, to, co musíš, je pořádně nasrat z toho, kdo vyhrál. Show pokračuje. Nové hry, noví kamarádi, nové problémy a náraz v tvrdé realitě.
Start byl standardní. Hned během trenávky mé jméno znal skoro každý. Naštěstí málo kdo si dokázal dát jméno k postavě, takže jsem byl jen ten blbec, který ho v jednu chvíli hledala polovina učitelského sboru, protože si mysleli, že jsem se ztratil během jedné ze soutěží. Kevin je pryč. Kevin je pryč. Kevin je pryč. Cože? Kevine! Poté se objevila škola a nakonec přišlo zkouškové. Výsledek? VŠP, pápá. Loser. It's a ridiculous loser. Look, it's a childish car, and look what it's brought out to you. It's not a man's sports car. I mean, look, now you're just being childish. I'm not going to get cross. You lost. No. Co jsem si odnesl? Rozlišuji mezi kamarády a sviněma, který se převlíkli za kamarády. Dobře vybírej, s kým se můžeš hádat a s kým ne. Jsou lidé, kteří pravdu neuznají. Zase práce? Během této přestávky mezi studií jsem si uvědomil, že každý může být úspěšný a že pokud máš pravdu, stojí si za ní, ať to stojí, co to stojí, protože ukázat soupeři, že se ho nebojíš, ba naopak, je často cennější než vyhraná bitva, protože vždy je důležitější až vyhraná válka. Můj návrat na VŠP začal opět stylově. Na trenávce jsem se tentokrát vyhl ošklivým napínáčkům a pro jistotu si rovnou rozbil hlavu. Poté bylo rozhodnuto, že trenávku budou lidem, kteří již jednou absolvovali, uznávat. Co přišlo poté? Opět jsem se po půl roce objevil na akademické půdě a znovu se dostal do boje. Tentokrát však už s o něco větším nadhledem. Teorie, že vysokou si člověk musí užít, zde funguje naplno. Jsou to nejhezčí roky života a tak by si člověk neměl zdržovat a užívat si, když si může užívat, a válčit, když musí válčit. I slovo extrém je občas málo extrémní. Člověk nesmí žít v koutě. I negativní reklama je stále reklama. A ve studentském světě to platí dvojnásob. Lidé tě mohou znát jakkoliv, ale to, že tě znají, je to, co ti k nim dává nadstavřené dveře. A kdykoliv je potřeba, můžeš jimi projít. Avšak i toto má svůj háček. Můžete vejít do špatných dveří a pak i spokojený a nic neřešící člověk může skončit na dně. Já jsem zamilovaný. Já jsem nešťastná. Já jsem zamilovaný. Já jsem nešťastná. Já jsem tak zamilovaný, do ní je překrásná. A já jsem nešťastná. Já jsem tak nešťastná. Dívku. Ne, nepotkám. Ale potkáš a bude překrásná a milá a sexy a taková, jakou jsi vždycky přál. To myslíš vážně? Jasně. Zamiluješ se a dáš jí své srdce. Ona ho vezme a rozemele na malinký kousky. Jistě, že vím, co je láska. Mechanismus, jenž vynalezli bankéři, aby nás donutili přečerpat účet. Člověk občas neposlouchá svý srdce. Pak toho lituje. Víc toho lituje ten, koho opustil. A poté přichází Pokus o sebevraždu. Svoje orgány nikomu nedaruju. Co je tam napsáno? a neboji. A je tu ještě možnost, že bych... To všechno vzdal, přísahal, na se posvětění, takhle smrti rození, a pod ní obsal pak jméno tvý. Tak hluboko neklesnu, to radši budu. Život přece nekončí, bohužel. Chybama se člověk učí. Když se člověk spálí, tak si to aspoň poté pamatuje.
Teď mám skvělou možnost získat například takováto modrá auto. A co teď? Moment. Oh, yeah. A co teď? Nebo co bude dál? Proč si nyní kazit život? Čeká mě ještě dlouhá cesta. A až se jednou dostanu nahoru, pak ti, co mi se střelili během života, budou litovat, že si nyní nejsou za dobře. The aliens are dead and you've saved the world once again. What are you going to do? I'm gonna run for president. Hail to the king, baby. Tak abys věděl, tohle byla nejhorší ubulená limonáda, jakou jsem kdy musel přetrpět. Dokonce to urazilo i mou zadnici, když se oprudila, neboť chutinka moje malá dřepila u tak děsného puberťáckého škváru. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct já. Tak to řekni. To je konec.